jsme s flyballem začali před 4 lety a znamená pro mě to, že jsme sháněli nějakou aktivitu, abych mohla zaměstnat co nejvíc svých psů, co nejvíc svých dětí, co nejvíc svých kamarádů se svými rodinami, aby jsme se vždycky sešli. Byla u toho hrozná legrace, naši psi se vyřádili, vyběhali, my jsme si užili legraci a všechny nás to dohromady bavilo. A to jsme našli ve flyballu. Flyball je týmový sport, běhají proti sobě 2 týmy. V týmu jsou vždycky 4 pejsci a každý ten pes musí překonat 4 překážky, doskočí na takzvaný box, neboli takový zařízení, který vystřeluje míček. Tam ten pejsek ten míček chytne a zase přes ty 4 překážky přeběhne zpátky. V momentě, kdy probíhá časomírou, neboli koncem té dráhy, tak do té dráhy vbíhá další pejsek a ten udělá to samý. Přeběhne 4 překážky, vezme míček, běží zpátky. No a družstvo, který má v cíli první všechny 4 pejsky, všechny 4 balonky, tak vyhrává. U toho flyballu hodně lidí si myslí, že to je driveový sport, to znamená, že prostě pes musí mít drive a musí být hrozně rychlej a hektický a nemůže koukat vlevo vpravo a musí jít naplno, ale ono to není až tak úplně pravda, protože taková ta motivace psa a ten drive musí být stále vyvážená s takovou tou kontrolou toho psa. Protože samozřejmě je potřeba, aby ten pejsek tu dráhu zvládal bez problémů, aby se vracel do překážek, aby třeba když toho psa přemotivujete a chce být v cíli co nejrychleji, no tak samozřejmě nepoběží přes překážky, ale poběží třeba vedle překážek, protože tam bude rychleji, než když bude skákat přes překážky. Ovečky víceméně v Dajaveře máme kvůli pejskům. Jo, já jsem předtím ovce vůbec neměla, když jsem viděla, že by to mě psy bavilo a mě by to, no tak jsem dlouho nepřemýšlela a pořídila první stádo 8 ovcí domů a momentálně máme 1 pastvinu u domu, kde máme prostě takhle dobře nachozených 10 až 20 oveček pro začátečníky a pak máme 1 velikánskou pastvinu asi 2 kilometry odsud a tam máme 70 oveček. Týmový sport má svý pro a svý proti. Svý pro i svý proti vlastně vyplývá z toho, že se na tom sportu a na tom dění na chodu týmu podílí několik lidí a několik psů. Takže když je prostě v týmu pohoda a lidi si vzájemně sednou a všichni ten sport dělají za stejným účelem, tak je to úžasná záležitost. Úplným základem při krmení jsou granule. To je prostě základ pro mě, na kterým já stavím. Fitmin mě absolutně pokrývá veškerý spektrum věcí, které potřebuju pro výživu svých zvířat. Velkou výhodu beru to, že vím, co do toho dávají za ingredience, protože jako jediný český výrobce má výrobní linku na výrobu přímo ze syrového masa, což málo kdo ví. Ostatní výrobci právě zpracovávají už ty různé produkty a polotovary.